the first chamber, the Joliste chamber. Robert de Joliste, the man who has discovered the cave in 1935, his golden statue made of gold. Když voda prochází vrškem, tak přivádí spoluhliny z vrchu a přivádí také kyselé deště a začíná být kyselá sama. So because of that, when it's draining down through the rock, it dissolves the porphyry. To, co tady před námi vidíme, to, co se zespoda stala kmit, to, co se zespoda stala kmit. Je méně kyselé, ale ty kalciové krystalky polomí. See that it collapsed like that. But that happened no time ago, because that thanks to this new vertical spot on it here and here. And it kind of pivoted. All the caves in this area are made by the same process. Those are called the piles of plates, or if you want it, the pancake towers. Bývá to nazýváno věž tanížů nebo palačinkování. Velké vršky a proti to nemá zvá toho platy palače, ale vypadá to spíš jako taky. Thank you.
160 meters far without obstacles. That's my ground. But again, this is not for today or tomorrow. Takhle to vypadalo úplně předtím, než to v celé spadlo ten vršek. But as you can see, that ceiling never collapsed, and for that reason, it's one of the oldest. It's more than 2 million years old. A tady tenhle vršek nikdy vlastně nespadl, je to, víme, že je tady více jak 2 miliony roků.